Ahoj všichni, vítám vás u dalšího dílu z Gladiatusu. Takhle na začátek bych se vám chtěl omluvit, že už přes 3 týdny nevyšlo video. To bylo způsobené hlavně tím, že jsem se připravoval na obhajobu diplomky a státnice a teďka řešíme ještě hypotéku, nabyt, podpisy smluv a prostě na natáčení videí a osobní čas nebyl nějak prostor. Ale to se teďka mění a úspěšně se musím pochlubit, že se mi povedlo dodělat fakultu stavební na ČVUTu. Takže už jsem zakončil a získal inženýrský titul, i když teda byla to docela tvrdá jízda. Ale kdo přemýšlí po střední, kam dál, tak bych určitě doporučil. Minimálně psychicky vás to hodně posílí a dozvíte se tam spoustu cenných informací a zjistíte, jak zvládat stres, to mi věřte. Teďka mám zase čas na hraní, takže se na to vrhnem. Samozřejmě Gladiátu jsem se snažil klikat i v průběhu učení a vidíte, že jsem dosáhl na level 96, ale věci žádný nový. Taky jsem se necvičil nějak extra. A teď vlastně farmím bonusy tady v nové oblasti ve vesnici Vandalů, protože jsem šel až na level 96. Ono je diskutabilní, jestli sem vůbec chodit, protože tady máte prakticky nevyužitelný bludiště, který je vlastně tady v pahorku smrti a můžete se mučit levelu 80, takže ani nevím, jestli se to vyplatí, ale každopádně, když budete pak farmit tady rytíře smrti, tak vám to určitě bude dávat víc expů a myslím si, že to povede k rychlejšímu dosažení levelu 100, což já určitě chci. Takže to bude asi všechno k úvodu a jdeme si rovnou podívat, jak se tady na tom ten svět vůbec má a co, kdo mi jak utek a podobně. Takže v minulém videu jsem končil na 10. místě a vlastně tady ten Primus Hipparius nás nějak předběh, ale upřímně lidi, já si myslím, že tohle to musí být nějaký bot nastrčený serverem, nebo nevím, co to je za hráče, protože s tím, jak je slabý na tomhle levelu, nemůže dávat výpravy ani, jako to je úplně extrémně slabý, nevím no. Moc se mi nezdá, dejte mi schválně vědět, jaký vy na tohle máte názor, protože tenhle týpek, pak je tady ještě tenhle týpek, podle mě to musí hrát buď jeden hráč, co to kliká přes nějakého bota, nebo to jsou natrčený účty asi do hry, takže nevím no. Je to zvláštní. Každopádně, v guildě tady se o to starali hlavně Salerik s Primusem. Jak vidíte, Primus už je level 99 a říkal, že teď o eventu bude dokovávat asi 3 červené věci, takže to jsou prostě blázni. Staty už asi taky dotáhne na max, takže to jsou prostě blázni, protože tady mají už červeno-oranžové věci, tady vidíte, že na žoldákách už mají taky červeno-oranžové zbraně. No, mě to trochu štve, protože mi všichni utekli, ale to se hodně dá nic dělat. Vlastně i tady Salerik, ten má možná ještě víc červených věcí než Primus. Vidíte, že tomu chybí už dokonce jenom raz, dva, jenom 3 věci v oranžové, už máte fakt nesmysl. No, to je jedno, já si tady ještě zkusím sfarmit pár lidí z jiný provincie. No vidíte to takhle na videjko. To já vím, tady ty týpci sypou strašně moc. I když nechápu, proč mají tolik goldu u sebe vždycky, ale tak já to využiju samozřejmě rád. V normální aréně jsem bohužel teď slabý, takže je moc nedávám. A tady z Mavteka dneska jsem vydoloval asi 800 000 goldů, takže to je velmi příjemné. Jak vidíte, tady Mavtek 97 000. 83 tisíc, 70 tisíc a to samý bylo v aréně, takže to je úplná nádhera. Já musím říct, že ty goldy tam pak skáčou sami, jo, ale samozřejmě musí toho dávat. A on je taky docela slabý, já upřímně ani nechápu, že projde to podsvětí, ten do toho musí vyklikat rubínu, ty jo. No, to je jedno. Kouknem se do tavírny, když já teďka ani nemám co tavit, protože mě vůbec nepadají věci, ty jo, na taveň. A nevím, nějak jsem byl línej je kupovat a všechno, no konečně všechny bonusy. Takže to by bylo k tomuhle. Dneska vás bohužel ochudím i o Excelovou část, protože jsem nějak neměl čas pozbírat data a budu to dělat někdy o víkendu, takže v dalším videjku se na to pak můžete těšit. Ono by stejně bylo zajímavý jen asi progres členů guildy, ale vidíte, že se nám toho moc nezměnilo až na asi 3 nový členy. Protože kluci zařídili rozšíření fóra, takže už máme zase volný místa. Takže kdybyste si chtěli zahrát, tak buď to k nám, nebo tady do akademie Dead Souls můžete jít. Ty vás určitě vezmou, když napíšete komukoliv z adminů. Většinou, když napíšete tady Springimu, tak ten vám určitě odpoví.
Já si ještě radši vykoupím šperky teda. Ať mě nikdo nesekne o goldy, tak jako se to daří dneska mně. No jinak tady vidíte, to je to záhadná laboratoř. Já jsem si řekl, že jednou vyčistím aspoň celou, ať jsem v síni slávy tady v bludištích na nějaký rozumný pozici. Myslím, že to je záhadná laboratoř tady. Ono ani moc lidí nechodí, no, ono to prostě nemá smysl. Ale já jsem se rozhodl, že prostě odcestuju do Germánie, tak jsem odcestoval. Jinak lidi, já si tady na vás připijím, že se tady shledáváme zase skoro po měsíci, dejte si taky k tomuhle videjku nějaký pivečko. Pro dnešek to asi ukončím, jenom jsem chtěl, abyste věděli, proč nevycházely videjka, já se na příště něco připravím a ještě jsem vám chtěl vlastně říct jednu věc. Já jsem se rozhodl, že se budu pomalu připravovat na sérii z divokých kmenů zase. Doufám, že vás to bude zajímat. Teď už mě tady teda dobili, já jsem sbíral prémiový body, ale určitě ještě budu sbírat dál. Každopádně, kdybyste chtěli nějaký video na sběr prémiových bodů v divokých kmenech, klidně vám ho natočím, ale myslím si, že to je takový nudný a nebylo by moc o čem mluvit, spíš pak rozjedeme tu sérii naplno. Já už jsem domluvený vlastně s klukama, co jsme spolu hráli asi na třech světech, takže to bude určitě nabitá série. Doufám, že se na ní těšíte stejně jako já. Ale nevím ani kdy to bude upřímně, protože proto, abych se já vrhnul do nějakého světa na divokých kmenech, tak chci stoprocentně, aby byla vítězná podmínka dominance a nebyly tam, nejradši bych žádný blbosti jako technologický stromy, nějaký kostely, věže, to vůbec nechci, já mám nejradši čistou hru, kdy prostě tam nejsou žádný blbosti a jsou to čistý masakry. Upřímně nechci určitě svět se strážníma věžema, protože to úplně bere tu krásu z překvapení a vlastně vám to úplně, jak bych to řekl, zprotiví tu hru, protože posílat fake útoky nemá smysl prostě, když jsou věže. Takže to by bylo k budoucímu dění. Tady Gladiatus já určitě budu hrát a klikat dál, akorát prostě na tom levelu 95 až 100 je to strašně pomalý a je to ubíjející. Já už se těším na to podsvětí, protože teď ty levely vůbec nepřibývají, já i přehazuju pak ty vlastně proto, abych měl víc energie. To nevím, jestli víte, ale když si tady dáte premium a pakty, tak i když vám padají nějaký truhličky, tak vy můžete jednou za 24 hodin si měnit tady ty pakty. A když budete měnit tady požehnání Apola a požehnání Merkura vlastně na cooldown, tak vám to vždycky přidá 12 těch bodů výpravy. Jediný, co musíte, tak tohle to vyklikat, ať máte 24 bodů touhy, pak si takhle přepnete na požehnání Merkura. Ano, chci změnu. A vidíte, že mě ubyla touha ze 36 na 24. Teď to vyklikám do nuly, zítra to vyklikám do nuly a vlastně zase změním ten pakt a pardon, a dávám to těch 12 free bodů, což jako pro vás, co to tryhardíte, určitě to má význam tohle dělat, předtím získáte vlastně denně o 12 bodů touhy navíc a doufám, že vám to pomůže. Taky by vás mohlo zajímat, jak získat další body navíc, takže když to vyklikáte na půlku a skončí vám Centurion a vy si ho zapnete znova, tak vlastně vám to dá taky asi nějakých 12 bodů navíc. Když máte to požehnání Merkura, tak dokonce myslím 18 bodů navíc, že vám to dá. Takže takhle můžete klikat docela do nekonečna, ale já jsem to teď ani upřímně moc nevyužíval, protože jsem to nestíhal, jelikož jsem se asi 10 hodin denně učil a připravoval na obhajobu. Takže to nebylo moc zábavný. No každopádně, kdyby vás něco zajímalo, nebo jste měli nápad na nějakou novou sérii, co byste si chtěli spolu se mnou zahrát, tak já jsem určitě pro, já bych s váma rád rozjel i nějakou novou hru, kterou vůbec neznám. A určitě si přečtu všechny komentáře, takže kdo byste měli nějaký nápad a chtěli si společně něco zahrát, tak mě určitě dejte vědět, já budu rád za všechny nápady. Jinak přemýšlel jsem, že bych mohl udělat i nějakou sérii jako takových starých webových klikaček, kdyby vás to zajímalo, já už jsem teď vlastně si prohlížel jich pár, myslím, že by to bylo docela zábavný, takže mi dejte vědět, jestli byste o to měli zájem a já se s váma pro dnešek rozloučím, doufám, že se vám i tohle kratší trochu kecací video bude líbit a nezanevřete na mě za tu delší neaktivitu teď, já se polepším a budu se snažit natáčet co nejvíc. Takže vám přeju hezký zbytek večera, mějte se hezky, užívejte si čas s rodinou a přáteli. A ahoj!